Alši, co tam děláš s tou kapsou? Ale nic. Jsi odporný, co tam hledáš? Co? Už natáčíme? Ne, ještě ne, já si tady ještě něco upravuju. Tak to se do kurevsky dobře vystrat. OK, takže zdar, vítám vás u prvního videa. První video na tomto kanále. Hele, takže, pro jistotu vám řeknu, co se bude na konci videa dít. Toto video bude challengeový. Je to Chubby Bunny Challenge, proto tady máme marshmallowy. A kytlík s hvězdičkama. Jo. Hvězdičky. Jo. Hvězdičky jsou fajn. Vypni se to někdo. Takže, Fajné. hele, takže, No, v tomto videu vám řekneme, o čem bude naše tvorba a co budeme natáčet. Ne, nic. Takovýhle retardárský videa, jo. A... máš se zatrefím. Ne, netrefím se. Takže v tomto videu bude taky Chubby Bunny Challenge, někteří ho znáte, někteří ne, takže on vám řekne, o co jdou. Hlady, teda tohle je hlady, já jsem plešý. Ne, tohle je pleši, já jsem hlady. Jo. Ne, hlady a... Počkej, běž tam, táhni tam. To si bevi jako to jméno, hlady a pleši. No. No, jo, tak tady Takže si budeš já musím jít. Jo. já tady budu a ty budeš tam hned. Takže, prostě to musíte sežrat, nesmíte to polikat, nesmíte to žvěkat a nesmíte to polikat. Takže, pokaždé, když si strčíte jeden marshmallow do pusy, tak musíte říct slovo Chubby Bunny. A tak vyhrává vlastně ten, kdo si tam narve víc marshmallowů. A tím pádem. Počkej, jaká? No, do pusy. Dám se, že do nosu, já to hrát nebudu. No. Tak jo. Dobře. Takže si to asi zahraju sám. Ne, to jsou moje vole. Tak jo. Tak si asi do toho pustíme. Rychle nebo pomaly? Pomaly. To bylo rychlý. OK, takže podej ten kýbl, nebo se povlevu hnedka. Ale Hvězdičky. oni to dobře. Hvězdičky. Dej si jednu. Jako vzor. No, má to úplně, překame. Tohle je marshmallow. Jo. Počkej, já nevím, jestli to půjde. A měli bychom si umýt ruce pro mě. Po té škole. Toto je tedy marshmallow, který si budeme strkat do pusy. Ha. Jo, tak krásně čistý ručičky. No jo, už jsme si je umyli. Jsme měli prasátka. Tak jo. Kam zas jdeš? Musím něco najít. Počkej. Mastička na pták. Pojď, tam fakt něco je! No comment, please. Potřebujeme to někam dát. Za tohle nás nehejtujte. Je to první video, tak buďte schovývaví. Můžu tě vyprostit ucho. Radši si do toho OK, takže můžeme začít? Tak jo. Můžeš se Takže dát. Tak kdo začne? já začnu. Tak jo. Ty máš to tak, že začneš. Tak jo. Tak fajn. Já to ani nevím Já myslet. tam nedávám ten jeden. Chubby Bunny. Bunny. Já to ani nemyslím, víš, že to jedno. Chubby Bunny. Můžu dát blok. Ne. Chubby Bunny. Kurva, mě někdo volá. Udělal, nejsem. OK. Tak další. Omlouváme se za to, no. Takže další. Dělej už. Chubby Bunny. Ty dělej, jo. Ačka, já se fakt nemůžu ani dát. Co zas chceš? Ne. Po nečekané návštěvě. Mého tatínka. Vole. No, si mě jste bolí no. Jak musí Chubby Bunny? Co bys ti předtím neřekl? A jo. Tak jo. Wee. Já jenom že to naspůjdu by sám. Nechtěl něco. Jaj! Chubby Bunny. Že by se tam dalo narvat do nosu. 3,
do nosu, můžeš to Já nemůžu to. Čapy bány. Můžeš tam takhle píchat, ne? Když mi to spadá, tak to tam může zastačit. Jo. Ok, to vyplivne, jo? Chubby bunny. Zmrda. Čapy bány. To tísní. Jak na pátek. Co plivneš, o co? No moc jich tam teda není, jako. Nesměj se, obě. Chubby bunny. Čapy bány. Dělej. Jaký slinty prostě. Skvěle se překonáme až někde Gogu v rekordě. Chubby bunny. Bude mastný. Čapy bány. Když mi koupit aspoň 3 volíčky. Tak bych si to ještě doprdal. Ne, ty jsi to nepustil, ty jsi máš zmrt. Ale nevypustil ani jeden, koukejte. No to je, já mám tebe koukám. Dělej. Žer! Je to vylejžo. Máš to? Chubby bunny. Čapy bány, na to půjde. Taková to ženu. Děleju. Chubby bunny. To jsou jen 2, tak kdo to vyplivne? Ok, to si úplně rozdělili takovou, to nevíde. To nevíde, ne? Kolik jich máš? Teď byl 9. To je možný. To je zbanek! A to je došlo. Do prdele! Opět volepený prsty. Opět. A mě bolí klama. Tak jo. Stopni to, protože já si jdu umýt ruce. Hlavně. Asi tak nějak. Takže. No, sežrali bychom jich víc. Možná. Ježiš. Já na... Víte co? Seru na to. Zahoď to. Dobré. Já ho rozdupnu! Nepřijatý hovor, no to je jedno. Takže, fajn. Je, teď mi praskl lismek, tak. No co? Takže. Já se smak z toho podal! Jednou ti zazvoní mobil. To nemůžu. No. Ne, nic, dobrý. Takže, jak to bude s naším účtem? Tak teprve ještě ho nějak robíme úvodní jakože fotku a musíme nějak vylepšit jakože profilovku a dáme tam různý hry a takový prostě, znáte to, prostě úprava ještě. Tohle je úplně první video a taky zůstane první video. Au. Ne. Inkognito. Takže, počkej, jak to bude dále? Takže. Jo. Budeme tam natáčet... Budeme natáčet přes buď Fraps nebo Hypercam 3. Budeme to dávat asi do Movie Makeru. Nejspíš jo. Jako úprava, no, tam to budeme stříhat. Takže takovýhle ty vlogy natáčíme přes můj mobil. Časem si asi koupíme nějakou kameru, která má aspoň HDčko. Ale já myslím, že tohle to stačí, taková kvalita ze začátku. Snad vám to nebude nějak moc vadit. No, pokusíme se to zlepšit. Tak, budeme natáčet gameplay z různých her, jakoby na počítači, no. A takovýhle ty vlogy, nebo já nevím, jestli tomu jde říkat vlogy. A
challenge, který v tom budou někdy obsažený. A s holkama, no? No, s holkama. Jo! Tak jo. Tauč. Tak tím se s váma asi chceme rozloučit. Ne, ještě ne. Ještě ne? Bude to moc dlouhý. No co s tím jako? Jo. Challenge mají být tak 12 dnů. Příští challenge. Vidíme buď na... Co dělá? Běž, podej mě. Takže... Kokoty vytrpaný. Takže, druhý challenge. Vidíme buď asi na skořici, těch mám doma, a citrony, které bychom koupili. Nějaký dobrý, velký, zdravý. Kulatý. Kulatý. Já to taky. No, citronky. No a je možný, že se tady třeba v našem vlogách nebo challengech občas vyskytne nějaká kámoška, holka, jakože holka, kámoška, fingers, a nějaký možná kámoš. Je to možný. Občas, vážně občas. Ale nejvíc na vlogách, challengech a taky Píp. Ještě to neumíme vypípávat, tak to musíme dělat takhle. Lepší, no? Tak to zařveme hudbou nebo něco. Co jsem to chtěl? Už to končíme. Já jsem něco chtěl. Co to bylo? Já se zatím prospím. Nebo že jsme, my jsme vlastně ze stejné školy, skoro stejná školka, No. po vedlejší ulici. Jsme v Jihlavě, přesně ve vesnici, ale to vám říkat nebudeme jakou. Určitě by sem jezdili davy fanoušků našich. To víte smysl. Jo. Ne. A možná budou i nějaký cvičící vlogy, jakože fitness vlog například. To asi ne. Na to ještě nemáme. Na to ještě nemáme, ne asi. Na to ještě nemáme. Kazy. Jo. Proč rád kroutím jazykem? Proč máš tak velké svaly? Vidíte ty bicáky. Posunem. Tak jo. Tak tímhle to asi ukončíme. Vaša. Ne, to je, já nechci napodobovat na Google. Na Google nemám. Pojďme. Kopíruješ Google! Kopíruješ! Jo, potom taky možná uděláme nějaký video. Ne. Taky lidi mě fakt serou. Ty držu. Stane se. I myslíte, že se někdy utne. Jo. Asi tak. Takže, to asi neuděláme, protože na to nemáme zkušenosti. A ještě nás nikdo nekopíruje. My to nemůžeme natočit, protože my stejně něco kopírujeme. Já nevím koho, ale vždycky musíme někoho někdo, kdo není slavný a má dobrý pozdrav, tak ho vemem a vemem mu pozdrav. Jo, pak budeme mít slavný. Dobrý plán. Mě by kolik to video má? No. Řekl bych tak 20 minut. Prodíme. Takže doufám, že se vám video líbilo a nezapomeňte dát, jestli se vám challenge líbil, like. A kdybychom měli víc to, tak bychom možná dali i to víc, ale zapomněl koupit balení, nebo ztratil ho, nebo sežral. Dobře, sežral jsem ho. Ty marshmallowy jsou tak dobrý. Takže když pochytáme víc odběratelů, tak asi uděláme nějaký speciální video. Speciální video ale na Ola a Nia Tázana. No. Například třeba beatbox, který vůbec nevím. Bum, taka, bum. A každý jim prdel, vole. A jede na ostrov. Ne, ty vej, co to je uchylný video tohleto. Takže to je asi všechno, co bychom vám zatím k začátku řekli. No, budeme jako prase. To vás zajímá. Jo. No, tak my se s váma asi rozloučíme. A budeme se těšit do dalšího vlogu, že jo? Ne. Zase tady budou tyhle ty dva debilové. Ne, já nejsem debil, já nejsem dva. Já mám jenom... Mám ten dřeben. Tamhle máš hřeben. Tak proč ne, je to zdarma. No, je to zdarma. OK, takže doufám, že se vám video líbilo, jestli jo, dejte like, nebo dislike, to bych vám zobořil. Dejte odběr.
Takže čau!